おい、荷車の中を調べろや。Ahoj, já jsem Standa Biller a dnes spolu umřeme se Síkelou a Stanjurou. Bojíte se, co bude v zimě? Zkuste být stejně tak v pohodě jako česká vláda. V posledních dnech a týdnech přichází leckdo na myšlenku, že je Pavel Blažek moudrým státníkem, který chápe, co se děje. To by nás ale mělo vyděsit, protože Pavel Blažek je ministrem spravedlnosti a skoro nic z toho, co v poslední době dělá a říká, nemá být jeho práce. Vedle premiéra nás totiž má touto krizí provést především minister financí Stanjura, minister sociálních věcí Jurečka a především pak minister průmyslu Síkela. Dnes se podíváme na Síkelu a Stanjuru. Podobně jako u epidemie se nám nějak stalo, že hledíme přes hranice do Německa, kde zavádí jeden balík opatření pomoci za druhým. Zatímco my v České republice ani dnes 10. září, kdy tento díl natáčím, netušíme, co přesně na podzim a v zimě bude. Německo odhlasovalo minulý víkend nový obří balík pomoci ve výši 65 miliard euro. Speciální příspěvky letos dostanou třeba seniori, studenti nebo rodiny s dětmi. Všechny čeká zvýhodněné jízdné na veřejnou dopravu v celé zemi. Domácnosti dostanou zvýhodněnou elektřinu, upraveny budou dávky pomoci na bydlení, aby na ně dosáhlo více lidí. Od nového roku se v Německu zvednou přídavky na děti, které dostávají všichni bez ohledu na příjem. Změní se podpora v nezaměstnanosti nebo se sníží zdanění práce nízkopříjmových. Výčet opatření je takřka nekonečný a většina z nich by se nám hodila také u nás v České republice. Německo má přitom proti nám menší než poloviční inflaci a minimální mzdu, na jakou nedosáhne většina českých pracujících. V průběhu minulé epidemie jsme zjistili, že v Německu mají jakýsi Kochův institut, který se tam zabývá prevencí a kontrolou nemocí. Ten zásoboval ministra zdravotnictví a německou vládu daty a analýzami a návrhy opatřeními. Německá vláda pak dělala to, že se těmito daty a analýzami řídila a uváděla je do praxe. Podobně na základě dat a analýz postupovaly další evropské země, stejně jako postupují dnes v průběhu energetické krize. Kouzlem českého vládnutí je, že se povětšinou o žádné data a analýzy neopírá. Ministři prostě jen plácají páté přes deváté a čekají, kdo jim na to co řekne. Nemávají na nás tiskových konferencí a televizních studií analýzami, z níž by nám četli, že uděláme tohle a tímto způsobem, dopadne to takhle a bude nás to stát tolik peněz, které vezmeme třeba tímto způsobem. Bohužel, jejich rozhodování je méně racionální než věštění šamana z popela. Minister financí Stanjura zná jen pár pouček do času, kdy ekonomika roste a všechno je bezva. Ty poučky zní snižovat daně, pomáhat bohatým ještě k většímu bohatství a osekat výdaje na všechno, co by se hodilo těm chudším. Stanjura předložil 6. září návrh rozpočtu, který má bohužel jen málo co společného s realitou. V rozpočtu dokonce chyběl i aktuální a nedostatečný tzv. Úsporný tarif. Rozpočet nepočítá ani s daní z mimořádných zisků, rozpočet nepočítá ani s dohodnutým růstem platů ve státní správě. Protože vláda celé léto odkládá a odsouvá konečné řešení toho, jak lidem pomůže v současné krizi, není vlastně ani možné připravit nějaký věrohodný a realistický návrh rozpočtu na příští rok. Česká vláda se v posledních dnech a týdnech vymlouvá, že čeká na rozhodnutí na evropské úrovni, které pak případně doplní nějakými svými návrhy. Jindy protievropská a euroskeptická ODS se snaží přehodit řešení na evropskou úroveň, protože když na to přijde, sama nic nevymyslí a celá ta slavná národní suverenita se nakonec mrskne leda tak na boj proti manželstvím pro všechny. Že je toto čekání alibismem, ukazuje také to, že teprve 1. září vláda zadala externí poradenské firmě vypracování analýzy na možnost zastropování cen energií s šibeničním termínem dodání do 10. září. To jen potvrzuje, že si vláda celé léto nebyla vědomá závažnosti krize a jednoduše se na ni nepřipravovala.
Že evropské řešení nepřinese žádnou konečnou spásu, ale jen zabrání nejhoršímu, přitom ví každý, kdo jenom trochu sleduje evropský tisk, protože to není žádné tajemství. Stejně jako není tajemství, že se pohledy na řešení různí a výsledkem bude tak nejspíš jen nějaký mělký kompromis. Aby tomu tak do budoucna třeba nebylo, musela by vláda přistoupit na poléta opakovaný a kancléřem Scholzem nedávno v Praze znovu zmíněný požadavek na zrušení jednomyslného hlasování v Evropské unii, respektive na právo veta. Aby se Unie stala skutečně akceschopnou a dokázala v současném světě přinášet řešení, jakých nejen naše vláda není schopná. Čekání na Evropu mělo zakrýt nepřipravenost české vlády, stejně jako čekání na výsledky právní analýzy. Vláda donekonečna protahuje nejistotu českých občanů, zatímco jim chodí nové skokově zvýšené zálohy na energie. Vláda jen opakuje, že všechno bude dobrý. V tuto chvíli má přitom Česká republika jednu z nejvyšších inflací v Evropě, což v zásadě platí od začátku roku. Český stát má tak být tím prvním, kdo bude situaci v Evropě řešit, a nikoli tím posledním. To my jsme ti nejhůř zasažení. Bezradnost vlády ilustruje třeba rozhovor Stanjury pro Hospodářské noviny z 6. září. Na dotaz Hospodářských novin, jestli se má ještě letos zvýšit podpora za energie domácnostem, Stanjura bezelstně odpovídá. Záleží na tom, co rozhodne vláda jako celek. Zatím ale v tomto duchu nic neudělala a ani neočekávám v této věci změnu v příštích 2 týdnech, pokud jde o rozpočet na rok 2022. Tím jen ilustruje letargičnost vlády, která Stanjuru evidentně nijak nestresuje. V dalších částech rozhovoru Stanjura samolibě žongluje čísly, bez jakékoliv konkrétní představy, jak to vlastně bude. Ostatně nakonec přece o nic nejde, jen o životy lidí. Vláda sice slíbila a dojednala růst platů ve státní správě, nicméně Stanjura v rozhovoru říkal, že na to žádné peníze nedá, s tím, že buď ministerstva část lidí vyhodí, aby měli více peněz na přidání těm ostatním, nebo žádné přidávání platů nebude. Výše daně z mimořádných výnosů je v tuto chvíli nejasná, nicméně podle názoru Stanjury, což opravdu neznamená mnoho, pokryje akorát tak náklady na pomoc energiemi. V rozměrech pomoci Německa tady opravdu nikdo uvažovat neumí ani nechce. Na přímý dotaz novin, zda nebyla chyba rušit superhrubou mzdu a zda není na místě zavést progresivní zdanění, Stanjura kategoricky odpovídá, že ne. A zcela nepochopitelně pak dodává, jaké daně vláda letos už osekala. Cituji. Celkem jde o snížení daňové zátěže o 40 miliard korun. To je skoro stejné jako předpokládaný výnos z mimořádné daně. Jinými slovy, mimořádná daň náhle pokryje leda tak sekeru, kterou Stanjura a jeho ministerstvo zasadilo rozpočtu v letošním roce. Kde jsou ty časy, kdy ODS strašila tím, že dopadneme jako Řecko? Takový vítr v rozpočtu snad neudělali ani Babiš se Schillerovou. Diletantství Stanjury je pak schopen konkurovat snad jedině minister průmyslu Síkela. Za něj ostatně dělá práci kde kdo, třeba již v úvodu zmiňovaný Pavel Blažek. Byl to Síkela, kdo se celé léto plácal v kaluži, neschopen jasně říct, kdy a jakým způsobem vláda občanům pomůže. A tak na veřejnost pronikala každý druhý den nová verze takzvaného úsporného tarifu. Síkela obden mluvil o jiné částce, kterou lidé dostanou, a paralelně si pletel závětrnou a závěrnou elektrárnu. To byla jen smutná ilustrace toho, že se tento bankéř dostal na ministerstvo, jehož problematice prostě nerozumí. Naštěstí umí Síkela, tak jako mnoho jiných mužů v jeho pozici, dohnat vlastní neschopnost a neznalost, samolibostí, sebevědomím a arogancí. Třeba když tvrdil, že si firmy za drahé energie můžou sami. Vím na základě dat, které mám z trhu, takže je na tom trhu asi 35% firem, které k otázkám ceny energií přistoupily velmi zodpovědně, mají svoje analytiky a v průběhu toho roku si tu elektřinu postupně nakupovali. A pak je 75% firem, která to podcenila. Mimochodem, podle Síkely máme u nás 110% firem. Ono to je možná dáno tím, že já se snažím primárně věnovat se věcem důležitým a nejenom těm naléhavým. A ono to někdy může vypadat, že
děláme věci pomalu, ale my máme nějaký plán, máme nějaký systém. Ano, ani toto vyjádření nedává smysl a hold jsou problémy lidí, kteří neví, jak zaplatí energie, pro Seekelu příliš přízemní problém. Jak už jsem říkal, nakonec se Seekela a spol. Upnuli na to, že je zachrání Evropská unie a bruselští úředníci. Seekela a nejen on se pak doma snaží prodat práci Evropské unie jako nějakou svou osobní zásluhu. Škoda, že nikdo neviděl, že by Seekela někdy někam přišel s nějakým vlastním návrhem řešení. No, možná je to taky lepší. Zatímco v evropském tisku čteme o návrzích von der Leyen, Evropské komise nebo Evropské unie, vláda se to vše snaží prezentovat jako vlastní úspěch. Realita je taková, že se stále na evropské úrovni o ničem konkrétním a definitivním nerozhodlo. Ministři pověřili Evropskou komisi, aby rozpracovala svůj plán na omezení spotřeby energie, zdanění některých výrobců energií nebo na zavedení maximálních cen plynu. Ve Politico například cituje optimistického Seekelu, který tvrdí, že nyní už je vše jasné a na správné cestě a uvádí jeho slova na pravou míru s tím, že zatím jsme od skutečné dohody ještě daleko, protože se ministři shodli jen na obecných proklamacích. Dokud se neposuneme dál v integraci a sjednocení Evropské unie, budeme bohužel stále závislí na našich národních vládách a elitách, jako je Seekela a Stanjura. V tuto chvíli nezbývá než doufat, že nás Německo a Evropská unie nenechá padnout. Vláda slibuje představit nová a definitivní opatření v pondělí. Tak uvidíme, s čím přijde, zatím se drží spíše hesla, že slibem nezarmoutíš. Díky za pozornost, pokud jste to ještě neudělali, určitě podpořte trvalým příkazem fungování alarmu, protože Maruna má stále hlad. Ahoj příště.